Dobrý den, zdravím, jste Traxilpa, Expert 80. U prvního dílu na hru Plant vs. Zombies. Takže, první co vám chci ukázat, že máme shop otevřený. Taky máme postavy a vidíte, že máme album. Takže zombíky máme tady si, tady z toho, tady z toho, tady z toho, tady z toho, Disco Stew, Rugbystyle, dveřák, naštvaný dědeček, s kyblíkem na hlavě, tam ten jumper, nebo co to je? Oštěpář. Oštěpář, no, nějaký jumper. A máme na adventure. Tak, jako jsme už v třetí epizodě a v 7. díle, tak už máme otevřenou vodu a vidíme, že máme tyhle zombíky. Takže, Baran nám ukáže, koho se vezmeme. Jo? Mhm. Počkej, už vím. Ano. Šuk a šup. Tak, Tady vám ukážu všechny, který si bratr vybral. Tady ty nevybral. Nevím proč, ale jsou ale jelikož nemáme víc toho místa. Tak jo, takže začínáme. První, s čím musíte, tak je to takový tutoriál. První, s čím začnete, musíte dělat, dáte slunečnici. Po pokročilé to už musíte dělat takhle. Leknín, slunečnice. A tak A můžete i slunečnici dát na leknín. Jistě, to dá. Ale bacha teď na to, že prostě, když jde zombík a už je jako trošku blíž, tak prostě, Zombík? jo. A může se blížit ke slunečnici. Ano. A když prostě už myslíte, že je to, že už je toho trošku moc, že už je to trošku víc, tak musíte sem dát planta, aby ho nemla, aby nešel do té slunečnice. No, a neukazuj to furt. Toto je naše ukazovátko, jako mu se páčilo, tak my máme propisku. Myslím, abychom měli bramburu. Ještě k tomu. Jaká je většíka, jo. Tak ta. Jo, to vybarvená Takže. Tak jak můžete vidět, máme. A víte, třeba na to, Takže slunečnice. tu už se na to musíte dávat bacha, že prostě, že tyhle nejsou jako, že sice ho zabije, až bude někde tady. Ale vidíte, že už sem jde zombík a teď vám ještě něco řekne. A ráda bych doplnila, k čemu jsou tady ty plantové. Ty jsou k tomu, že když jsou šnorchloví ty zombíci a oni když takhle jdou, tak oni je schrámstnou a nemůžou se dostat k plantu. Protože ty je pak rychle zabijou, ty šnorchloví. Takže... A jinak já jim říkám trnaři. Ano. Proč zrovna trnaři? No... Jsou černý. A vypadá to jako černý tma. A vypadá to jako mají na sobě trny. Tak proto jsou to trnaři. Ale mě furt zajímá, proč jsou ty zombíci úplně stejný. Proč tam není nějaká ženská? To je ono, to mi taky nejde do hlavy, hele. Hele, můžeš tam dát dýni Na dýně, až na to bude, až to udám na... Ve vejvu. Furt se opakuje tento zombík, neboli tento zombík. Takže udělali jsme si základní postup vojenský. Ano. I to, takže řada slunečnic a řada plantů. Tak teď už to můžete dělat, tak chcete. Já to budu takhle dělat na střídačku. A mohl by si použít i jiné planty. Jo, používám i jiné planty. Jelikož nechci. Konečně už se nám udělal jiný zombík. Ale jinak je úplně stejný, kromě toho, že on, jak můžete vidět, sedí na kačence. Vidíte? Teď uvidíte úplně bezva, takhle. A za chvíli asi uvidíme reakci na těch a právě tady vidíme s kuželem na hlavě. Tak jo, takže můžeme vidět s kuželem. A proto já vždycky používám tady z toho, protože ten je vždycky našlápne. No, za chvilku bude už wave, takže... A tady ta pěkná vojenská postavenice, to je velmi dobrý, protože ty prostě, a sem bych ještě před ty slunečnice dala jednoho planta vždycky. To by bylo docela dobrý. Jo, teď zase udělám řadu zase těhle fazostřelců, nebo jak se jmenujou. Jaký fazostřelce? Tady stejně, jo, to jsou hráčkostřelce, ale už někdy použít tyhle, jako, musíš si na ně, jako bude finální. Jo, tohle jsem si vyrobil, ukážím vám tady. Byl takový frér.
Ne, tak nic nekupuj, kup si totiž ty 3 hráčkostřelce. Máš je. A ukaž je mám, zblízka. Takže 3 hráčkostřelce vypadají takhle. Jsou asi děti tady to. Ne, to nejsou. To nevadí. Řekla jsem asi. Tak jo, a vidíte, že Litraxi, mám na tebe velmi jednu otázku. Nekopíruj smusu a můžeš. Neříct tu otázku. Nekopírovala jsem smusu, ale Goga, ale to je jedno. Mám na tebe teda jednu otázku. Jakou? Proč děláš takové vojenské postavení? No, A prostě... ty nekopíruj smusu. No, taky já mám s tím taky problém, no ale... Mám s tím problém. Protože prostě to je jedinečný. Takhle. A ty hráš... Taková sestava prostě tam jen tak napadla a víte, teď šnorchla. Tady je šnorchl. Tak vypadá ten šnorchl. A ještě jsem chtěla jenom doplnit, že ty hráčkostřelci ubírají strašně hodně těm zombíkům. Protože jak slušou ze všech stran, ale jako uvidíme jejich reakci. Potopí se a nic nevíme, co se děje. Ještě bych někdy použil, aha, ty máš tady 2. No tak to jo. Tak. Semenko. A teď vidíte, že prostě, že už jsme to, jakože, jak to říct, to dělali. Teď už máme prostě postavení, který už se prostě nedá zbořit a teď už se to jenom dokonaluje. A jak jste mohli tušit, toto video už trvá 6 minut. Fakt jo. Na to, že to ani bráchovi nepřijde, ale vážně to trvá 6 minut. Slušný. A na co je ta chili paprika vlastně? Ta boucha. Jako ty třesně? O jo, ale ta se udělá úplně ohnivej celý přes celý ten, víš. Ale ukazuju jako... Sorry, já jsem to měla tak, no to jsem nechtěla, takhle jsem to měla. Tež Krista něco. Lol. No a teď přesně, proto používám tady co. Protože tenhle udělá tohle a protože tenhle se... Jo. Schoží, chápeš to už. Jo, jasně. Takže jak můžete vidět, jako to semeno, to strašně dává velkou damage. Že to nenechá... Semeno nedává damage, to se brání. Ano, to brání. No právě, to brání strašně rychle, ale když můžete vidět, tak to střílí úplně najednou. A když není finální wave, tak to nestřílí úplně najednou. Jsou 3 finální wavy, tady to můžete vidět. Teď já jo. Když můžete prostě vidět, tak jako, když už to takhle máte, tak prostě vidíte, jak už to plynule střílí a prostě už ani nepoznáte, že jako nějaký zombík, jako poznáte, že tam nějaký zombík žije. To ano, ale není copyright, když teď řeknu, že prostě, že ty plenti viděl jsi to, Jo. jak mu to urvalo hlavu a rovnou skočil do vody. A máte ještě něco říct? A teď vidíte, a teď zrovna použiju tohle, protože chci, aby... My jsme se s bráchou strašně inspirovali s Musou, protože Musa říkal ve videu o kopírování, že to je začátek něčím originálním. Jo. A samozřejmě, až my budeme větší s bratrem, tak budeme natáčet taky vlogy, že jo? Jo. No a budeme natáčet vlogy teda a budeme si zkoušet jako taky něco originálního, jako má Musa. A budeme dělat úplně stejnou věc, že budeme něco říct, stopnout, že jo? Něco si zastopnout. Ano, budeme to sice říkat... Třeba například takhle. Hej, vy, dementi. Například. A no, takhle to právě budeme točit jako s Musa. Nechceme se po něm opičit, ale chceme taky takhle tady to dělat, protože je to strašně dobrý. Přesně. Tady jsou 2 šnorchlové a Nekoukej, přestaň. Takže... Ona jenom skočila, šel dolů. Lol. No a proto, no rychle si udělám na čele papričku. A bum, a papa, no, a je po něm. Čili paprička to všechno zachránila. Prostě život o papričce, která zachránila celou planetu. Krystal. Ptáci. Ještě 2 a můžu si koupit buď dvojitou tu, anebo zabijáka takovýho hračkostřelce, který má v puse minigun. Jo? Tak ten střílí hned. Ne, ten střílí. Já bych si radši koupila tu dvojitou slunečnici. To ti teda vyjde líp, bych řekla. No, jak to vybouchlo. Kyle, já si myslím, že to teda bude lepší Litraxi, protože máš mít ty dvojitou a bude ti dávat více sluníček. To je docela výhodný. No, výhodný to je. O tom žádná, ale problém.
Malinký problémek. Jo, teď máme tohle hořícího. Litraxi, mám na tebe další otázku. Jakou? Jaký to má problém? Problém. Jaký problém, ale nevím jaký. A já chci vědět jaký. Proč teda říkáš? Takže teď máme zase ohnivýho plenta. Jo? A už tento díl asi zakončíme, Jo. protože už to trvá 10 minut a... Hele, ještě koukneme na novýho. Máme novýho. A... Čau, čau. Počkejte, jestli tohle je copyright, ale prosím vás, neříkejte mi to. A... Čau, čau.